Čau lidi. Tak, jdu vám ukázat pár mých modů. To je jen takové 8minutové krátké video. Tak, vytvoříme si svět a dáme tam všechny mody. Ale kreativní, jinak bychom je nikdy nedodělali za 8 minut. Já vám je narychlo představím. Tady je balíček. Tak. Aktivovat. Tak, pak dáme tak, tvořivá hra, míru lehká, vytvořit, tak, a už se to tvoří, vidíme. No tak, načítá se to, zatím to není ani v půlce, což nechápu vůbec. Opravdu tohle čtete. Nevím, proč to tam bylo, ale tak, už to za chvíli bude, to jako neexistuje, neukazuje to, ale za chvilku to bude. A i na tohle nezapomeňte dát like. A když nemáte odběr, nezapomeňte na něj. Tak, počkáme si. Tady vidíte, co všechno to je. Tady je mod, třeba nějaký. Wow, vidíte, kolik je tu bossů. Lanternhone. Wow, co si dáme? Tohle to třeba. A kam se chceme kouknout? Tady. Luv a třeba tak. Hop. Tak, pak se chceme kouknout třeba. Zkusíme si tohle, nebo nic už nepřijde. Tak. Tohle to určitě. Tady a tady by měly být víc věcí, co jsem tušil. Já jsem to věděl. A tady si nějaké vezmeme. Hodně rád mám. Tady je hrozně moc věcí. Třeba tady si vezmeme. Určitě si chci vzít tuhletu. Třeba si vezmeme tenhle meč. Pak si vezmeme jednu tuhletu. No tak pak si vezmeme a potom mám postačí z tohoto. Tady si pak jsme chtěli. Já jsem tam, kde jsem byl. A tady by se něco mělo dát rozkliknout. Nebo to není tady, teď nevím, ale spawnery by se měly dát víc rozkliknout. Vidíme to. Ale tu máme moc. Dáme si tohodle a tohodle. Jeden z nich by to měl být. Tak. Ne, to ani jedno nechceme. Tak, tento. Wow, nemyslíte, že je to strašné. A co z toho padne, by mě zajímalo. Wow, aha, to je tam, to je on. A co padne z něj? Mě ještě zajímalo. Neuletej. Hop. Tak musíme ho dát někam, kde nebude moc uletět. Třeba tady. A co z něj padlo? Hop. Tohleto a co to je? Tohleto nějaké, ale ani jedno další z toho nepotřebujeme. Nějakých blábolení, nějakých blbinek, baterků tu jsou. Tak, jen tohle si tu necháme. Tak, ve zbraních tady to je, jak jsem chtěl. Určitě si vezmeme gastomet. Vol spadne. Možná zkusíme i tohle třeba můžeme pak zkusit třeba zajímavě vypadá třeba celý ten, co to dělá. Vzpomeneme tu třeba tohle moda a zkusíme na něj všechno, co dělá, hop. Tak toho zabije nahit, zajímavé, co to zabije i tohle nahit. Ale
jako... A tohleto, poslední třeba není zas. Na tohle chudáka. Wow, a to je kdo? Hustý, to bylo fakt hustý ten. Já to rychle ale to je fakt hustý. To mohlo být zase rozkošný. Tak zkusíme, jestli tě to dá na ale nikdy to po něm neřekla. Ještě jednou. On prask. Tak to musíme udělat dřív, než nám uteče. Wow, takový, to udělal to kriting, wow. Až tak silný to zase není, ale můj oblíbený gastomet. A pak se koukneme ještě, co tu máme dále. Tohle to už nevezme. Tuhletu sekírka je, tahleta sekírka je dobrá hodně, to vím. Pak možná ještě tohleto. A jdeme zkoušet zabít. Jak zabít tohle mobasek. No dostej to teda. A co dělá tohle Frost? Nebo co to je? No to se musíme podívat. Spawneme tu zase testovního moba. Promiň, puka, nevím, co se vůbec skáče. Tak ještě, tak. Deus. To dá damage. Co se stalo? On umřel, aha. Já ho dám na 3 daný rukou, chce. Zajímá mě to. Nejde se. Zajímá mě. Musí. A to tam tak.
No dobré. A já jsem tady vytáhnu. Nehasí, to je zajímavé, že jo? Ale pardon, ale už musíme končit. Tak naschle.